Karaňská radnice bude i pro letošní rok pokračovat v aktivitách vedoucích k oživení centrálního mírového náměstí a jeho okolí. V minulém roce se v rámci tohoto projektu uskutečnilo téměř 70 různých společensko-kulturních a sportovních aktivit, nejen zde, ale i na Studentském či Lešnerově náměstí. Pokračovat chce především v pořádání farmářských trhů. Ke středečním farmářským trhům přibudou i víkendové farmářské trhy, které obohatíme kulturním programem, kde bude například pohádka divadla Šus, přijede i známá marmeládnice Blanka Milfajtová. V květnu zařadíme bylinkovou poradnu, kde nám poradí, jak bylinky co nejlépe pěstovat. Všechny občany zvu na tyto trhy, doufejme, že i zboží bude více a že také tím oživíme naše náměstí. Pokračovat chce město také v pořádání nejrůznějších kulturních akcí. Náměstí nám přejdou provazochodci a v září se můžeme těšit opět na Vysoké snění 2. Naše náměstí například oživí Tamtam orchestra, sbory pod širým nebem, sbory budou z Jirkova a také z Chemnicu. Na své si přijdou i čajoví nadšenci, proběhnou i velmi oblíbené přehlídky butiku Lucie. A pro letošní rok si kulturní zařízení Kadaň připravili i pár novinek. Novinkou pro letošní rok bude ateliér pod širým nebem se známým fotografem Robertem Vanem. Uvidíme pouliční divadlo Spektákl, základní uměleckou školu Klementa Slavického Kadaň a nově bude také na náměstí Flair Jarmark. Současně běží jednání ohledně mobilního kluziště. Jedná se také o zajištění stálého stánku na náměstí počas celého adventu, tak jak to bývá zvykem i v jiných městech. Ale do Vánoc je ještě daleko. Jen co se oteplí, opět vás na mírovém náměstí přivítají lehátka vybízející k odpočinku. Město Klášterec nad Ohří dlouhodobě podporuje program Podpora domácího kompostování. V jehož rámci mají klášterečtí možnost zapůjčit si zahradní kompostér. Zažádat si mohou i v letošním roce. My máme v tuto chvíli objednáno 50 kusů kompostérů a v tuto chvíli již evidujeme 21 žádostí. V letošním roce mohou žádat nejenom občané města Klášterce nad Ohří, ale také chataři či zahrádkáři. Zahradní kompostér o objemu 800 litrů si mají klášterečtí možnost zapůjčit na dobu 5 let. V minulých letech byla poptávka po těchto kompostérech, takže jsme se rozhodli právě znovu zopakovat tuto akci a bylo vyčleněno na tyto kompostéry 54 tisíc korun. Mírně se jen pozměnily podmínky zapůjčení kompostérů. Podle těch nových pravidel se skládá kauce ve výši 200 korun, protože vlastně je to výpůjčka toho kompostéru a poté, když uplyne ta lhůta, tak v podstatě si to občan může buď ponechat za těch 200 korun, a nebo prostě musí kontejner vrátit zcela vyčištěný. Do seznamu žadatelů o zahradní kompostér pro letošní rok je možné zapsat se na odboru místního hospodářství, dopravy a životního prostředí Klášterecké radnice. Začátkem školního roku se podařilo dokončit zateplení hlavní části budovy Domu dětí a mládeže Šuplík v Kadani. Povedlo se to vlastně udělat z obou stran a z časových a možná i finančních důvodů se nedokončil jenom takový drobný kousek, taková ta propojovací část mezi naší budovou a budovou městského úřadu, takže tam jsme domluvení, že se to bude dokončovat ještě v tomhle kalendářním roce. Dům dětí a mládeže v Kadani má už nějaký čas také nová plastová okna. Investice do rekonstrukce budovy byly nemalé, ale časem se jistě promítnou při zúčtování energií. Jinak kromě toho, tak to ještě přináší ten efekt, že konečně ta budova ze všech stran je opravdu krásná a jsme moc rádi, že se to povedlo udělat, protože ve chvíli, kdy tady vzniklo to hřiště, tak najednou vyniklo, jak ta budova krásná nebyla a teď už to vypadá pěkně nejenom z téhle, ale i z té druhé strany. Takže jsme za to velice rádi. Pro letošní rok se tu také plánuje oprava vstupu do budovy. V polovině února proběhl v Praze na Holešovickém výstavišti 27. ročník nejdůležitějšího středoevropského veletrhu cestovního ruchu Holiday World, kterého se zúčastnilo také město Kadaň.
Na tomto veletrhu se soustředíme zejména na památky, aby k nám lidi přijeli obdivovat historické památky města Kadaně a jednotlivé naše akce historické. Samozřejmě zde máme také v nabídce kadaňské víno a rovněž zde máme Maxi psa Fíka ve své celé kráse, který k nám láká ty nejmladší návštěvníky. A nejen ty nejmenší a nejmladší. No jasně, to určitě. Uděláme si nějakou pěknou fotečku. Fíku, o co měli návštěvníci největší zájem? Jo, no, oni hrozně říkali, že jim hrozně chutná ta naše medovina. Jo, a taky to víno. Jo, a prej se jim líbím já. Víno jsem ochutnal, je zajímavý, je to mladý víno a medovinu ještě ne. A byl jste někdy v Kadani? Právě jsem to říkal vaší kolegyni, loni jsem tam byl, jel jsem z Jakovníka přes Kadaň a celý Krušnohoří jsem projel až do Teplic a zase zpátky domů. No. Pila jste někdy nějakou lepší medovinu, než je ta kadaňská? To nemohu říci, protože se nepamatuji na to, že bych vůbec někdy medovinu pila, takže tahle musí být nejlepší, jestli je jediná. Oboje mě chutná a medovinu má to opravdu dobrou, protože to mám vyzkoušený. V Štrosové ulici je včelařský dům, tak tam jsem byl častým zákazníkem. Jak je vidět a slyšet, o kadaňské víno a medovinu byl velký zájem. A co dalšího si Kadaň připravila pro letošní turistickou sezónu? Na letošní turistickou sezónu máme připraveno mnoho novinek. Jedním z nich jsou třeba placky Maxi psa Fíka nebo samolepky Maxi psa Fíka, ale také i houbičky, které už jsme reklamovali jednou. Jsou to houbičky s Maxi psem Fíkem anebo s logem města. Holiday World v Praze nabízel velkolepé expozice, pozoruhodný doprovodný program, exkluzivní nabídku cestování po světě i v Česku, mnoho zajímavostí pro odborníky i širokou veřejnost. Informace zde poskytlo téměř 650 vystavovatelů ze 46 zemí. Veletrhu cestovního ruchu Holiday World v Praze se letos zúčastnilo také město Klášterec nad Ohří. A my se ptáme, o co měli návštěvníci u kláštereckého stánku největší zájem? V letošním roce na veletrhu v Praze nejvíce návštěvníky zajímala naše nová brožura o hradech, dále se zajímali o cyklostezky, ubytování a kulturu v Klášterci nad Ohří. I letos Klášterec na veletrhu propagoval svůj úspěšný hudební festival Klášterecké hudební prameny. S panem Jaroslavem Svěceným, které se budou konat od 2. do 8. července. Stánek Klášterce nad Ohří se těšil pozornosti návštěvníků všech věkových kategorií, kteří vyhledávali především informace o kulturních akcích a ubytování. Zajímali se také o možnosti pro cyklisty, vodáky a lyžaře. Pro Pražany se stalo lákadlem v období jarních prázdnin, zejména z důvodu blízké vzdálenosti od zimních středisek. Od 18. do 22. února probíhal v Praze středoevropský veletrh cestovního ruchu Holiday World 98. Byl to již 7. ročník a město Klášterec se na něm prezentovalo po 6. Tento veletrh si postupně vybudoval poměrně významné postavení mezi obdobnými veletrhy zaměřenými na cestovní ruch jak v Evropě, tak i ve světě. V České republice patří k těm nejvýznamnějším. Město Klášterec se prezentovalo jednak nabídkou zámku, muzea porcelánu, jednak nabídkou akvaparku, což bylo vlastně něco nového a setkalo se to poměrně s velkým zájemem, zejména domácích návštěvníků veletrhu, takže lze očekávat, pokud bude příznivé počasí, lze očekávat poměrně velký zájem. Dále na veletrhu zazněl poměrně velký zájem ze strany incomingových cestovních kanceláří, které se orientují na přípravu zájezdů pro ruské turisty. Lze očekávat, že obyvatelé bývalého Sovětského svazu budou mít zájem cestovat po Evropě a případně navštíví i naše město. Co můžeme turistům nabídnout mimo letní sezonu? Město Klášterec má tu výhodu, že leží v blízkosti Krušných hor a
Krušné hory se svým centrem lyžování na Klínovci jsou poměrně zajímavou atraktivitou. Samozřejmě hodně záleží na klimatických podmínkách. Podkrušnohorské informační centrum, které se zabývá problematikou cestovního ruchu, připravuje ve spolupráci se správou přírodního parku Vogtland, která má sídlo v Oberwiesenthalu v Krušných horách na německé straně, projekt značení lyžařské magistrály, která by měla spojovat lyžařská střediska po Krušných horách, počínaje německým Schenekem a konče Cínovcem na naší straně. Jedná se o poměrně velký projekt, na kterém spolupracuje několik subjektů, jak na české, tak na německé straně. Podkrušnohorskému informačnímu centru se podařilo získat grant na vypracování studie lyžařské magistrály. Tato studie by měla být dokončena v říjnu 1998 a po své realizaci v následujících letech by měla být dalším doplněním zimní nabídky pro turisty a návštěvníky této oblasti. Veškeré ty práce probíhají ve spolupráci s horskou službou. A chtěl bych tady poděkovat pracovníkům horské služby na Alšovce, kteří se velice aktivně zapojili do přípravy tohoto projektu. Na letošní veletrh zajelo asi 50 tisíc návštěvníků. Nabídka byla veliká. Z 952 vystavovatelů byly 303 zahraniční, a to celkově ze 67 zemí světa. Zájem o veletrh byl velký. Svědčí o tom i 30% nárůst návštěvníků oproti roku 1997. Ve středu 25. února proběhlo na zámku setkání pracovníků městského úřadu s občany našeho města. Tématem první schůzky tohoto druhu v letošním roce byl územní plán a doprava. Zástupci města inženýr Šroubek Alena Škramlíková a inženýrka Kinčilová seznámili přítomné občany s budoucími plány města spojené s novým územním plánem, jehož platnost trvá do roku 2015. Mezi ty nejdůležitější patří zahájení výstavby průmyslové zóny v létě 98, hledání nových ploch pro drobné podnikatele ve městě, rozvíjení služeb, obchodu, sportovních aktivit a lázeňské zóny, která unese až 240 lůžek. Další důležitou částí územního plánu je rozvoj bydlení. Po úseku u Porcelánky by se mělo začít stavět na území blízko náměstí tak, aby se oživila historická část Klášterce. Základní koncept dopravy neřeší tzv. Obchvat, ale upřednostňuje stávající průtah naším městem. Vzhledem k tomu, že ministerstvo dopravy nepočítá v příštích 15 letech s financování dopravy u nás, musí si město poradit s prostředků, které má k dispozici samo. Když jsme zadávali tu dopravu, tak jsme věděli už o určitých nápadech, které tady byly, když se zpracoval koncept, jak už jsem říkala, na tom okresním úřadě, koncept územního plánu. Řešení dopravy vidí ve vybudování světelných křižovatek, a to v prostoru Sety a bývalé Odety. Měla by se vytvořit tzv. Zelená vlna a dojít k plynulému projíždění vozidel. U kulturního domu se v úseku 70 metrů zahloubí silnice a vytvoří přemostění pro chodce tak, aby se usnadil příchod do staré části města. Dokumentace, prováděcí projekty, včetně stavebního povolení, by měla být zpracována do konce května, aby v polovině roku byla akce zahájena. Schůzka se těšila velkému zájmu obyvatel. Zúčastnili se jí také členové občanského sdružení za obchvat města Klášterce, kteří nesouhlasí s novým řešením dopravy a stali se tak vážnými oponenty radních. Jejich připomínky a námitky vyvolaly bouřlivou diskuzi, která se protáhla až do večerních hodin. Týmy z Horních Příček Tabulky se střetly ve 31. kole první volejbalové ligy. Domácí Spartak Perštejn, třetí tým tabulky, přivítal v Chomutovské hale na Březenecké, kde hraje své domácí zápasy, druhý tým soutěže Staré město. Cíl, kterým byl pro Perštejn zisk 2 bodů a snížení bodového rozdílu na druhý tým tabulky, se dařil pouze v prvním setu, ve kterém nedovolili soupeři prakticky nic a po 13 minutách ho vyhráli 15-2. Další průběh utkání byl však úplně opačný. Domácím se přestala dařit především rozehrávka, a tak soupeř převzal režii utkání do svých rukou. V dalších 3 setech jednoznačně soupeře přehrával, a tak po setech 15-2, 9-15, 4-15 a 9-15 zvítězilo Staré město nad Perštejnem 3-1 a zvýšilo náskok v tabulce o další 2 body.